The Sims 4 život a smrt. To je název nového rozšíření ke hře The Sims 4, které vychází na Halloween 31. října 2024. V předešlém videu jsme se podívali na opravdu nádherný trailer, který ovšem neukázal vše, co tohoto rozšíření může nabídnout. Takže pokud vás zajímá více o novém systému životních cest simíků, o nových schopnostech duchů, o nových dovednostech, nových kariérách, ano, množné číslo, o nových vlastnostech, o nových pozemcích, o novém světě, o tom, jak fungují pohřby, anebo jenom chcete pochopit tady tenhle ten trailer, to tak jste na správném místě. Cesta do velkého neznáma s rozšířením The Sims 4 život a smrt. Prozkoumejte záhrobí a využijte výhod dobře prožitého života. Máme tady hned první obrázek na začátku a já si všímám tady hned v pozadí, že máme nějaká rozbitá okna, starodávné dveře, krásné sloupy, trošku simíka, který je obráceně, a vypadá, že tenhle duch tady z tohle simíka sype veškeré penízky. A tady tahle ta scéna z nějakého, já nevím, duchařského světa vypadá, že duchové doslova a dopísmené prostě straší simíky. Někteří tady je obírají o peníze, tady tihleti vzadu je straší a tady tahle ta simínka objímá toho ducha. Ale vzadu také vidím nějaký duchařský vlak prostě. Vlak, který prostě je průhledný, nevím, jak to jinak mám říci. Tady v této schránce vypadá, že někdo spí. Asi možná duch. A tady v tomhletom grilu vypadá, že někdo dělá vůhu. Asi duch. Jen tak myslím, vás taky strašně pěkně se mi líbí, jak ta siminka má ten šátek. Tady vidím nádhernou čepici a obecně ten svět. Já jsem z něj úplně unešený. Každý konec znamená nový začátek. To vyvolává otázku, co čeká simíky na onom světě. Pokud se vám video bude líbit, prosím, hoďte mi dolů like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru. A ano, pokud se rozhodnete tohoto rozšíření si předobjednat, můžete mě podpořit také skrze můj kód ADAMMAIN. Společně s EA mě teď můžeš zcela zdarma podpořit při nákupu jakéhokoliv přídavku do The Sims 4. V EA aplikaci v košíku vlož do pole promokódu ADAMMAIN psáno dohromady a klikni na apply. Nebude tě to stát nic navíc a část částky půjde na další rozvoj a podporu mé tvorby. Moc si toho vážím a za každou podporu děkuji. Kód ADAMMAIN. Dohromady. Předvečer svátku všech svatých vás zveme k odhalení tajemství plnohodnotnějšího života simíků a prozkoumání toho, co se skrývá na onom světě. S rozšířením The Sims 4 život a smrt. Vydejte se do strašidelné říše Ravenwood. Ježišmarja, mi to připomíná Ravenswood a nejhorší je, že ono to je jako docela dost podobné. Pokud jste viděli seriál Ravenswood, pokud nedoporučuju, má jenom jednu jedinou sérii. Moc strašně mi to i tohoto připomíná, to celé rozšíření. Oh my god, ok, miluju ten název Ravenwood, kde na průzkum čekají tři odlišné čtvrti. Takže tři rozlišná sousedství dostaneme, ok. Z nich každá má své vlastní spojení se stinným přechodem mezi životem a tím, co je dál. Vaši simíci budou mít možnost sestavit seznam věcí, vyřešit přetrvávající nedokončené záležitosti v posmrtném životě, ovládnout nové přízračné síly a rozpoutat chaos, laskavost nebo něco mezi tím a dokonce projít znovu zrozením. Oh gosh, ok. Máme tady pohled na jednu z těch čtvrtí, tohle je ta čtvrt, kterou jsme viděli také v traileru, jedná se o to krásné náměstíčko, kde, jak si to dobře chápu, se koná nějaký festival, kde si můžete prostě nechat vyložit karty, koupit si havrana. Jde tady Kostislava, nebo se mi to jenom zdá? Doufám, že tam jde Kostislava, já to vážně, vážně moc doufám. Ty pozemky tady vypadají naprosto nádherně a já vím, že určitě jsou hratelné, ale ty domy, gosh, nevím čím, jakým místem tohoto je inspirované, jako reálným místem. Vypadá to nádherně, strašně moc se mi to líbí. Teď si to trochu počteme. Nová strašidla a nadpozemští sousedé. Dovolte nám, abychom vás přivítali v Ravenwoodu, kde je závoj mezi životem a smrtí obzvlášť tenký. Najdete zde tři jedinečné čtvrti, kde simíci kráčejí bok po boku se simíky duchy, kteří mají nevyřízené účty. Začněte cestu svých simíků ve Vraní křižovatce, strašidelné vesnici, o které se říká, že ji navštěvují duchové a pravidelně zde straší. Vydejte se po dlážděných cestách, kde možná objevíte místního hrobníka. No way, hrobníka. OK, potkáte tajemného obchodníka prodávajícího různé kuriozity a sběratelské předměty, nebo narazíte na prodejní akci Vyzkoušej, než zemřeš. OK.
Hej, svinici hledající útěchu mohou navštívit městský hřbitov. Konečně dostáváme hřbitovy, ale to jsme viděli v tom traileru. Posetý náhrobními kameny a hroby, kde svinici mohou zdát úctu dalším svinikům, kteří kdysi po těchto cestách chodili a možná ještě chodí. Nebo zmizet v hrobce a sdílet výjimečnou chvíli s milencem. No, v hrobce? OK. Či vyprávět si duchařské historky. Díky festivalům Ravenwoodský rodinný den nebo oslava života na vraní křižovatce, strašidelným domům a strašidelně střežené studní přání. Je tu spousta možností k prozkoumání. Oh, to se nám rýmuje. Pokud si chtějí simíci užít pomalejší tempo, mohou se procházet po kopcích a idylické krajině Whispering Glen. Místo opředené zříceninami a pověstmi je rájem pro sběratele i historiky. Prozkoumejte místní kryptu, prozkoumejte svatyni tarotových talismanů na úpatí zřícenin. Zahrádkujte na společných komunitních pozemcích nebo sbírejte sběratelské předměty. Ať už budete dělat cokoliv, zůstaňte, dokud nevyjde měsíc. Každou noc se v Spring Glen koná místní festival Moon Revelry, kde se simíci mohou koupat za svitu měsíce, sdílet příběhy u táboráku a tančit. Během úplňku, kdy je oblečení zcela nepovinné, je vše trochu divočejší. Tak tohle se mi strašně moc líbí, musím říct. A máme tam nějaký festival, který se bude konat v noci a to jsme taky mohli vidět vlastně v tom traileru. A pak tady máme to poslední sousedství, Morning Vale. Na něm něco nadpozemského. Možná je to tím, jak vítr kvílí mezi mechem obrostlými stromy, strašidelným cinkáním zvonice v podivných hodinách, nebo vnímajícími rostlinami. Co? Ať už je důvod jakýkoliv, mnoho duchů si toto místo zvolilo za svůj domov. Oh, takže tam budou bydlet duchové, chápu to. Dokonce je známo, že se tu občas potuluje i smrťák, no? Takže ho budeme asi potkávat společně s Kostou. Simíci se zde mohou vykoupat v bludném močálu a prožít mimotělní zážitek, nebo přejít do znovuzrození. Počkat, cože? Jakože... už možná chápu. Zúčastnit se místních zvyků v řídkém festivalu, nevím, co to má řídké to, nebo se smířit se svou smrtelností na setkání anonymních posmrtných duchů. Strašně hodně se tam toho děje, strašně hodně akcí, proto strašně živě na to, že to je smrt. Ať se stane cokoliv, při návštěvě této čtvrti vám určitě přeběhne mráz po zádech. A máme tady ten obrázek, ve kterém si můžete všimnout, to jsem se vlastně divil, co se tady děje. Je tady have another baby, mít další děťátko, a to bude pravděpodobně to znovu zrození, kdy v podstatě z toho ducha, nebo z té dušičky, jak jste mohli vidět, ta dušička, jak odchází z toho simíka během toho traileru, se v podstatě znovu stane simík a narodí se znovu. To mi připadá jako nádherný způsob, jakým způsobem vrátit vaše oblíbené simíky zpátky do hry. Vidím tady taky zajímavou věc, je to, že tady máme zákaz vstupu duchu. Proto to děťátko je nové. Ne, tam se srandu. A tady dívejte, ta oprýskaná barva vypadá super. A tady máme pomoc, vy jako duch pravděpodobně budete moci pomáhat živým, jestli to dobře chápu. A můžete všimnout, že tady ten duch pomáhá simince a přidávají energii do života. Simíci žije jenom jednou, že? Za život simíka je toho hodně a času tak málo. Mějte přehled o všem, co chtějí simíci udělat, aby prožili svůj život naplno. Díky cestě duše, komplexnímu systému odměn, který spojuje aspirace a přání, cesta duše simíku umožňuje získávat odměny podle toho, jak plní své cíle. Přičemž konečnou odměnu je možné získat znovu zrození simíka se speciální vlastností hořící duše po jeho odchodu. Simíci, kteří se po dokončení cesty duše znovu narodí, si mohou odemknout minulé dovednosti, vlastnosti a milníky dětského vývoje, v závislosti na věku, v němž se vrátí. Mohou také najít zvláštní vazby na simíky ze svého minulého života. Tady úplně přesně si nejsem jistý, jestli dostaneme nějaký nový smysl v podstatě života našich simíků a jestli budeme moci vážně splnit úkoly simíků už prostě od toho samého dětství. Já byl strašně moc rád, víte, že aspirace v Sims 4 nefungují, ani mít nějaký nový systém cílů v podstatě by bylo strašně moc fajn. Něco podobného, co jsme měli v The Sims 2, já byl strašně moc rád, bych měl aspirace jako v The Sims
Christmas dvojce, kde jsme měli jasné životní cíle a pak jsme tam měli tu jednu velkou odměnu. Hráči také mohou zajistit, aby simíci dosáhli naplnění tím, že si vytvoří a splní svůj seznam životních cílů neboli nějaký bucket list. Existuje několik způsobů, jak si může každý mladý dospělý nebo starší simík vytvořit takový bucket list. Pokud je simík ponechán sám sobě, jeho bucket list se časem přirozeně naplní na základě jeho vlastnosti, takže je to automatické. Pokud vy tam nic nedáte, ten simík si ten bucket list vytvoří sám. To je strašně fajn vědět. K dispozici jsou také nové interakce na počítači a v deníku, které simíkům umožňují, aby si sami napsali náhodný cíl, nebo napsali nějaký cíl z kategorie, například cestování nebo rodina, nebo napsali nějaký konkrétní cíl. Takže já to chápu, buď tam máte prostě mít cíl ve stylu chci velkou rodinu, anebo tam prostě mají konkrétní cíl jako navštívit horu Komoreby a zdolat jí za méně než hodinu. Nemožné, ale chápeme. Dokončení seznamu bucket list má mocné odměny, včetně možnosti zažít znovu zrození. Jako duchové mohou si mít také pokračovat v cestě duše a dokončit svou nedokončenou práci. Teď už mi dává konečně smysl celý ten trailer. V podstatě ta siminka dokončovala ty věci, jež ten táta nedokončil. Takže díky tomu to nám v podstatě tak krásně bylo ukázáno. A tady to chápu, že v podstatě vy pokud ten bucket list nedokončíte, tak místo toho, aby vaše duše dostala odpočinku, tak zůstane v podstatě mezi simíkovským světem. A vy budete muset ty úkoly dokončit a jako duch. A až poté ten simík prostě navždycky zmizí, anebo se znovu zrodí. Oh, tak to je ale tak chytré lidi. Pane bože, proč to nenapadlo, že to je tak úžasně uděláno. Takže jako duchové mohou simíci také pokračovat v cestě duše a dokončit svou nedokončenou práci, která vyústí ještě v mocnější formu nebo v znovu zrození z vlastností hořící duše. Pro některé simíky je obtížné život opustit. S rozšířením Dism 4 život a smrt mohou hráči nechat své simíky setrvat v roli hratelných členů domácnosti, kde mohou působit spoušť živým nebo jim podat pomocnou ruku, jakožto duchové. Simíci duchové, kteří si mezi sebou vybudují speciální spojení, se mohou také spojit do dvojice, aby uvnitř objektů všech tvarů a velikostí vytvořili speciální přízračné vůhu milování. Jak se simíci přizpůsobují své hratelné podobě a duchové simíci se mohou nyní upravovat ve tvorbě simíka svůj vzhled a vytvářet si duchovské schopnosti a dokonce získávat esence strachu nebo dobré vůle ze svých interakcí s živými a vydělávat si tak simlony. Ano, v posledném životě je stále kam růst. Máme tady další obrázek, který nám opět ukazuje toho strašně hodně, tak se na to pojďme podívat. Tady může vidět tu kopku, neboli tu hrobku, neboli tu kryptu, kde ty simíci můžou v podstatě vejít a budou tam asi nějaké úkoly, bude to nějaký rabbit hole, podle toho, co tady vidím. Tady tahle siminka si hraje s havranem, tady někdo opečovává v podstatě tam tu svoji plaketu, nebo tu plaketu toho zesnulého. Strašně se moc mi líbí, že dostaneme pravděpodobně nové náhrobky a taky dostaneme klasické takové ty velké dlouhé, nevím jak se to jmenuje, prostě tohleto, prostě klasické velké hroby, které my tady známe v Evropě přece jenom, že jo. Taky si všímám, že tahleta siminka dole vykládá ty karty někomu, kdo už je mrtvý asi, možná netuší přesně co tady dělá, ale máme tady nějakou svíčku nebo něco co tady hoří. Smrťák tady někoho pravděpodobně odvádí pryč a tenhle ten simík používá nějaké schopnosti a je pravděpodobně aktuálně zaměstnaný u smrťáka. Smrťák je šéf. No to se teda bojím, ale ano je. Simíci, kteří hledají nové zaměstnání, se nyní mohou věnovat smrti díky dvěma novým povoláním. Povolání smrťáka a pozor, povolání v pohřebnictví. V povolání smrťáka se simíci se zálibou v posmrtném životě mohou stát jakýmsi přisluhovačem smrťáka a vypracovat se až na samotného smrťáka, protože jejich kariéra spočívá v usnadňování další fáze života simíku. Pracujte se smrťákem v oddělení smrti v podsvětí, zkrátka dokonce NWDD, a vydejte se i do terénu. Simíci v této profesi si mohou vyzkoušet trénink smrťáka se všestranně dobrým cvičným panákem Kenim, držení smrťákovi kosy, cvičení sklizně duší na cvičných panácích, určování příčiny úmrtí slizených duší. Je tam toho strašně hodně. Na vyšší úrovni mohou simíci v této kariéře dokonce určovat, kterou duši sklidí a kterou vrátí zpět do života. Wow.
posklizni mohou duše umístit do portálu a přemístit je na ten onen svět, aby splnili kvótu duší. O můj bože, dobře, pardon, ale je to takové trošku temné, buďme upřímní. Tyhleti přisluhovači smrťáka, kteří splní kvótu duší, se mohou stát zaměstnanci měsíce. Kariéra pohřebáka je klasická kariéra, ve které budou simíci sloužit živým i mrtvým. Od kopání hrobu až po balzamování. Simíci, kteří se věnují kariéře v pohřebnictví, zajišťují všem simíkům klidný odchod ze světa. Specializace na tuto předposmrtnou péči připraví simíky na těžké chvíle, jako je například projednávání služeb na konci života nebo rozjímání o existenci. Po určité době budou odměněni morovou maskou, bystou Marfio Blány nebo pamětní deskou Corpus Commendation, která je poctí za jejich úspěchy. Máte dvě větve, kterými se simíci mohou vydat, buď pohřebák nebo ředitel pohřební služby. Jsem zvědavý, jakým způsobem hodně tohoto bude hratelné, protože je mi jasné, že obě kariéry budou hratelné. A minimálně to tak teda vypadá, tady tohle. A zatím teda nevidím jiné informace, že budeme teda moci mít ty pohřby, pořád nám to tady chybí, ale jsem fakt zvědavý, do jaké míry, tohoto bude jakože reálná hratelná kariéra. Uctění drahých zesnulých. Smrt a posmrtný život mohou nyní ovlivnit způsob, jakým simíci komunikují s okolním světem a pomocí toho vytvářet nečekané a vzrušující příběhy. Vyzkoušejte si aspiraci historik duchů, odemkněte hororové romány a získejte odměnovou vlastnost zaříkávač duchů. Navštivte libovolný pozemek s novou vlastností posvátný pozemek. Vyzkoušejte některou ze tří nových vlastností. Pochmurný, pronásledován smrtí a skeptik. Ponožte se do dovednosti tanatologie, to jsem vůbec nevěděl, co je, musel se to vlastně vygooglit, ale je to věda o smrti a umírání. A nebo si vyzkoušejte nový typ smrti v život a smrt, a to smrt vražděním vran. Čeká vás celý život plný příběhů. Aby se simíci připravili na svůj odchod z říše živých, mohou se vytvořit závěť na radnici, na havraní křižovatce, prostřednictvím počítače nebo na rodinném festivalu. Okay. Prostřednictvím závěti mohou simíci přiřadit dědictví konkrétním osobám, zanechat osobní poznámky, nastavit emocionální reakce pro blízké, kteří si závěť přečtou, určit, jak chtějí, aby bylo naloženo z jejich ostatky, vznést požadavky na plánování pohřbu. A určitě jiné simíky, kteří se budou starat o jejich domácí zvířata nebo děti. Pokud zemře celá domácnost, simíci se mohou rozhodnout věnovat své simlony charitě nebo jiné známé domácnosti. Závěť lze aktualizovat kdykoliv za život simíka. Ztratit někoho není nikdy snadné, a to ani pro simíky. Rozšíření DSM 4 život a smrt nyní umožňuje simíkům prožívat čtyři typy smutku. Popření, držet se pohromadě, vztek a blues. Typ smutku, který simík odráží, je založen na jeho vlastnostech a případně na jeho vztahu. Smutek bude mít vlastní sadu chování, kterým se simík bude řídit a obvykle se projeví po skončení období truchlení. Zármutek nespůsobuje pouze smrt. Těžké situace, jako je ztráta člena rodiny nebo blízkého přítele, rozvod, vyhazov z práce nebo ztráta domácího mazlíčka, pokud máte rozšíření koňský ranč nebo kočky a psy, mohou vyvolat smutek. Simíci, kteří prožívají zármutek, mohou požádat o pomoc ostatní simíky, aby jim poskytli útěchu. Mohou také navštěvovat smuteční poradnu. Simíci se mohou utěšovat o smrti s ostatními, nebo se pozitivně vyrovnávat se zármutkem tím, že budou během procesu truchlení vykonávat tvůrčí nebo produktivní činnosti. Při pohřbu mohou simíci vyjádřit trapnou soustrast nebo nabídnou soucitný vtip. Tady se na chvilku zastavím, protože chci jenom říct, že jsem strašně moc rád, že konečně dostáváme nějakou možnost hlouběji snad pochopit to, jak simíci truchlí a jak se s tím vypořádávají, a třeba tady tohleto přenést i do svého reálného života, protože já třeba jako člověk nejsem si úplně jistý, jak mám se svým smutkem a se svým truchlením zacházet, a taky to, já jsem takový člověk, který to spíš jako se snaží co nejrychleji přejít, ale ne vždycky to samozřejmě jde. A možná, když právě uvidíte skrze Sims, jak to dělají vaši simíci a uvidíte ty různé druhy, jak to každý dělá trošičku jinak. Třeba taková situace nastane, když vám to samozřejmě nikomu z vás nepřeju, tak aspoň třeba uvidíte, jak se máte zachovat ten moment, nebo co byste měli dělat. Třeba vám to pomůže, stejně jako to pomůže těm simíkům. A já jsem tady všemi deseti pro. Já jsem rád, že tohoto prostě není takové quirky The Sims, víte, takové to šílené, takové to ha, The Sims, prostě jako simíci prostě všechno mají takové, jako berou s nadhledem. A líbí se mi, že to prostě s nadhledem bráno není.
Je to skvělé. Jakmile simici zemřou, lze naplánovat a pořádat pohřební akce. Při plánování pohřbu si hráči mohou vybrat, kteří simici se ho zúčastní a kdo je zesnulým. Zvolit druh oblečení a barvu, ve které mají hosté přijít, vybrat si z nabídky 14 různých aktivit, určit místo a čas konání. Je mi úplně jasné, že vlastně pohřby budou fungovat úplně stejně jako svatby, ale ono to dává smysl přece jenom. Mezi příklady některých aktivit patří pronesení odlehčené smuteční řeči, zapálení svíček, zasazení něčeho nebo servírování jídla, no, zasadit třeba strom a zasypat ten popel, to zní úplně úžasně. Každý pohřeb je jedinečný a někdy se na vlastním pohřbu mohou objevit i simíci duchové. Simíci také mohou uctít drahého zesnulého tím, že zřídí pamětní tabuly s portrétem zesnulého, vyberou si kterou urnu nebo náhrobek chtějí, vyzdobí hrobové místo, zanechají mu vzkaz na speciální pamětní soše nebo uloží ho urnu do krypty. Jsem strašně moc rád, že ta krypta bude funkční. No a tady na tom obrázku můžete vidět ty speciální objekty, které když v momentě, když si vlastně koupíte tohleto rozšíření do 12. prosince, tak dostanete tady tohle ten obráz, kde vlastně budou ti vaši simíci, dostanete tuhletu masku a tady tam tu hrající skříňku. Pokud si kdykoliv od 3. října do 12. prosince zakoupíte tohleto rozšíření Život a smrt, můžete se podívat na ty, kteří tu byli před vámi na rodinném portrétu Poslední dědictví. Poslechnout si strašidelnou ukolébavku z hudební skříňky Truchlivé melodie a převelknout se do ptačího hávu s maskou Plumed Elegant. Předběhněte si The Sims 4 Život a smrt již nyní a můžete je začít hrát 31. října 2024 na PC skrze EA aplikaci, na Macu také skrze EA aplikaci nebo Origin, na Epic Games obchodě, Steamu, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X a S a systémech Xbox One. Za mě tohle je neskutečně zajímavé rozšíření, které přináší hned několik vrstev do toho samotného hraní. Máme tady bucket list, věci, které si mící chtějí splnit, máme tady nové kariéry, máme tady nové pohřby, máme tady nové pozemky. Popravdě, když se tak vybavím, tak v podstatě je tady snad část nějaké hry, kde by v podstatě nebylo něco nového. Máme tady nový svět, máme tady opravdu všechno. Já jsem překvapený, protože už jsme dlouho, ale dlouho neměli rozšíření, které by nějakým způsobem opravdu se zaměřovala snad na každou jednu část simíkovského života. A zdá se, že v tomto rozšíření Život a smrt se toho konečně dočkáme. Dovednosti, kariéry, nový svět, pohřby, nové akce, Ježíši Kriste, já jsem z toho úplně nadšený, to je to strašně, strašně moc. Strašně moc teď těším na gameplay trailer, na který se samozřejmě tady na tom kanále také podíváme, ale kde konečně to bude tak trošičku lépe uspořádáno, aby to dávalo možná trošičku větší smysl. Zároveň na mém kanále samozřejmě naleznete speciální videa tady z tohohle rozšíření, doufám, že již velice brzy. Dejte mi schválně dolů do komentářů vědět, jak se vám tady tohleto rozšíření zatím líbí. Co na to říkáte vy, jestli ten článek byl pro vás zajímavý a jestli tohleto rozšíření je něco, co budete chtít, já rozhodně ano. Podle mě tohle je rozšíření, které prostě to hru obohatí ve všech směrech. I přesto, že třeba nebudete chtít rád za ty duchy, tak i přesto to má hromadu dalších funkcí. Já třeba rovnou osobně řeknu, že nejsem úplně nějak extra nadšený z té kariéry toho smrťáka, je to věc, kterou si vyzkouším a pak na to už nikdy v životě nesáhnu. Ale na druhou stranu všechno ostatní, co tady je, tak pravděpodobně využiju. A to několikrát a opakovaně. A pokud jste ještě neviděli, podívejte se také na reakci a rozbor traileru tady k tomuhle rozšíření The Sims 4 Život a smrt. A pokud se náhodou rozhodnete si tady tohleto rozšíření již předobjednat skrze EA aplikaci, byl bych strašně moc rád, pokud byste mě podpořili, a to skrze můj kód ADAMMAIN. Ano? Kód lze využít i u předobjednávek, ale samozřejmě můžete použít na jakoukoliv jinou koupi jiného rozšíření, jiného dodatku. To by nicméně z tohle videa bylo úplně všechno, doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte mi like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru, no a teď já se podívám na tu reakci od Defy, to mě strašně moc zajímá. Mějte se krásně a u dalšího videa se na vás těším, susul!